Tak každý zápas vám něco napoví, ukáže dobré věci, ukáže špatné věci a to se stalo i v tomto dvojzápase. Já si myslím, že tak jako tam byly špatné věci, kdy jsme chybovali, kdy jsme prohráli nějaké osobní souboje, nebylo tam spousta zbytečných faulů, útočných faulů, hodně soubojů, osobních soubojů jsme prohrávali, nedali jsme spoustu šancí, tak tam byly i dobré věci, které si myslím, že je potřeba ocenit, na které je potřeba navázat směrem dál. Nám se líbilo za prvé, že teď ten druhý zápas jsme samozřejmě i přes ten nepříznivý vývoj, že jsme to nevzdali, za druhý zatáhli jsme se víc do obrany, respektive hráli jsme víc odpovědněji v obraně, to znamená, neudělali jsme z toho den otevřených dveří, když bych to tak mohl nazvat, a napovědělo nám to ohledně některých hráčů a co se týče potom vývoje sestavy směrem k mistrovství světa, tak my budeme mít teď sezení a budeme probírat jednotlivce, budeme si je vyhodnocovat a rozhodneme se, jak dál.